Dámy pánové, vážení kamarádi, právě teď je 8.03, 9. s Tomíkem jsme se tady ráno sešli, Filda, tak jak si můžete ještě všimnout, spí na stromě, jo, Tomík to vlastně nevidí, tak já ti, já ti pošlu to mé do Discordu, to jak teďka momentálně vypadá Filda, no a jdeme pokecat o tom, co se děje na MSI, na Streamers Clashy a ve světovým lolku, na hoďku, jsme tady dva, protože samozřejmě ta schedule teďka je dost drsná a Filda tento protože vlastně nehraje, ale jenom komentuje, nebo jenom, že jo, právě, že naopak, jako komentuje, tak to um, odnáší asi nejhůř, e, takže ten potřebuje odpočívat, což my absolutně chápeme, proto tady pokecáme s Tomíkem, protože my jsme jim přemýšleli, že by třeba bylo v pohodě a že vy by si to vzali v téhle sketch, bychom ten díl odložili jeden, ale byla by hrozná škoda, ne, ne pokud se to Fnatic, uh, hrozně zajímavá série spolu do evropského týmu proti jednomu z nejlepších týmů světa. Uh, byla by škoda trošku nezanadávat na Liquid a byla by škoda trošku uh, neprobrat quest. naše bolesti uh, s Tomem ze Streamers Clash, je teda moje větší, jeho menší, tak uh, jsme si řekli, že to teda dáme do kupy. Tome, jak, v jaký formě takhle po ránu? Jo, já jsem. Co dobrý, jsem rád, jsem úspěšně vstál. A ještě taká dneska, že o komentu MSI, ale pěkně se předtím pak po podcastu sněnu nasnídat a vlastně všechno pěkný. Takže takhle mám dobrý, dobrý ráno zatím. A pro mě to bylo dobrý, já jsem byl forcen tady vstát včas. Když nejsem forcen tady vstát včas, tak se snažím vstát co nejpozději a pak dnes ty další věci. Takže pro mě je to vlastně veliký. A jinak to je dobrý, no včas jsme prohráli streamer z clashy, takže a nejsem úplně spokojený se svým výkonem, takže to je trochu lehký smutek, ale dneska, dneska to rozdrtíme. A jinak MSA je no až na sledování Ameriky, vlastně docela fán. Mm -hmm. takže, takže dobrý, tak to. No, to podalo moc hezky s tou Amerikou, k tomu se samozřejmě dostaneme i hned a, a v tom případě já navrhu předělat ryvček na uh, ryvček dobré ráno, jako dobré ráno s českou televizí. budeme tady mít vždycky nějaký kuchaře, co nám bude dělat snídaní prostě a budeme se tady bavit, že jo, s, rozpalíme hosty. Možná nám to setupne vždycky všem, všem hrozně hezký den, no. Já jsem... Kuchař bude mekač snídaně. Uuu, Uh. Uh, <laughs> spolupráce s Mikáč Snídaní, let's go. Já jsem měl hodně vtipnej ten týden, by the way. já jsem vyjel v pátek do Amsterdamu na Dovču, že si jako odpočinu. a Byl jsem celou dobu nemocnej, takže jsem jenom u no sestry své přítelkyně ležel v pokoji, v, prostě v jejím bytě a prostě jsem umíral na horečky a pak jsem spal. v Amsterdamu? No nebyl, no, jako by pr prakticky. Nebyl, byl, protože ja, já, jsem, já, jsem, byl jako tak, tak, prostě nemocný, že jsem se tam ani nedostal. Takže no, ja. já, jsem, já jsem jel jako 12 hodin, abych jenom ležel někde jinde v posteli a koukal se na noťasu na věci a pak jsem byl 12 hodin zpátky. To byla jako nejvíc mm. bizarní dovolená ever. Ale teď, teďka už tam dobíhá aspoň, aspoň jsem se jako vylečil na další teďka týden. Uh, lolka a fajn věci, no, tak to včera prostě bude. Do bude jindy. No, pojďme tedy na naše témata. Musíme to stíhovat. Já musím do práce, zaočku. Máme tedy MSI v plném běhu MSI v současnosti tak už je v beopitkách. My se můžeme jenom lehce vrátit na ty uh, decider duely, které jsme tady neprobírali v Rivčeku ještě a můžeme si zrekapitulovat ty skupiny, protože ve skupině A tak uh, tam tedy to bylo postupově nakonec poměrně jasný. T1 postoupili přes FlyQuest, 2-0, 2-0 přes Estral. Nasklamali nás Estral, kteří nakonec proti PSG nic moc nepředvedli, padli 0-2 a potom FlyQuest, kteří vyhořeli 0-2 ve strašlivém výkonu a Jensen řekl, že největší katastrofa bylo to, že porazili FlyQuest, protože zatímco FlyQuest se měli šanci adaptovat z té série, tak, pardon, omlouvám se, FlyQuest řekli to, Jensen řekli to, že pro FlyQuest byla katastrofa, že vyhráli proti PSG 2.0 v první sérii, protože zatímco oni se neměli šanci, 2.1, jo, zatímco oni se neměli šanci tolik na té série, tak PSG se o nich naučili prej úplně všechno a dokázali se adaptovat na tu další sérii skvěle. Což mě přijde jako hrozně zajímavý až kontroverzní point, protože jako to ne, moc nechápu, jak to Jensen myslel, každý přece by si z té série měl něco vzít, nějak se poučit, o tom jsou přece mezinárodní turné, že jo? A ty bylo trojky bylo pětky za sebou. Jo, to zní jako hodně, hodně jako blbej koup a nepodařená výmluva, nebo já nevím, jako poprvé proti tím vyhráš, tak se očividně věděl, jak je přehrát a jasný, že oni si nějak adaptují, ale a i když vyhrál, tak se můžeš podívat, co ty jsi dělal špatně, tu sérii 2-1 a to, že tam určitě bylo hodně špatných věcí, protože to nebylo jako, že by Quest dali 2x20 minut PSG, takže vlastně je docela jedno, kdo jako vyhrál v rámci toho, co si mluví té série, protože ta série byla kind of flip, že jo, a to, že to skončilo 2-1 na jednu nebo na druhou stranu, tak vlastně ve výsledku jenom znamená, že teda jako hraješ proti T1, hmm. kteří ti mohli trochu zrazit morálku, ale zase na to musíš být jako trochu připravený, už tě to jako nebylo příjemný jako vytýct proti T1, ale je zvláštní teda, že jsi takhle jako nechal úplně zničit morálku a že se nedokázal teda si něco vzít z té 2 série a pak si jako prohrál ještě v takovém stylu, že jo? protože ten vstup jako byl dost v pohodě takhle pro quest, takže když tam bylo do věcí, jako který bylo potřeba fixnout, tak tam byly i dobré věci, ale pak prostě Fly přišli do té druhé série proti PSG jako, jako psi psy a nevím, jak je to možný, no. Jako chápu, že se třeba dělá ambice, že kontes než ale když ne, tak je potřeba jenom uh, jako s tím týmem najít ten moment, kdy si prostě sedneš ten večer a nevím, k nějakému dobrému jídlu uh, tam prostě v Chengdu a jenom se zasněješ, jak jsi prostě dostal přes prdel od tývan. a jak teďka porazíš PSG a takhle tak umět hodit za hlavu. A jestli to neumíš hodit za hlavu, tak uh, asi nikdy se ti nebude dařit na mezinárodním turnaji, protože musíš počítat s tím, že dřív nebo později, zvlášť když máme jako ten double LM a ten z bracket, tak tě nějaký východní tým vyseká, ale pak ty západní týmy nebo to zrno odplev oddělíš tak, že se prostě z toho nezroutíš, asi se z toho zroutíš a ještě si neumíš ani vzít z té série vyhrané proti PSG dost a ještě pak říká, že z PSG podcenil do té bl 3 což jsem taky viděl, že padlo v těch rozhovorech tak uh, jsem z toho jenom zmatený a jako zklamaný, no, protože nevím, co je horší, jestli ty vyjádření v rozhovorech a nebo ten gameplay, co předvedli proti PSG, protože to je jako jedno lepší než druhý, no. Mm -hmm. Hlavně je to zvláštní v tom, že na těch sockách v Lake Westu a všude tak bylo právě jak vracím se zpátky k tréninku a byly tam ty záběry z toho, jak byli zpátky v ofisu a jsme dedikovaní víc než předtím, prostě prohra na záma nic neudělala, všichni se tak nějak ujišťovali a potom najednou tak vidíme ty play jako dvojice Inspired Bipo, co tam předváděla a Ta, tu druhou hru, kdy uh, Inspart, tak uh, flashuje bez toho, aniž by měl dvojitý večko na Vega, ani neultí, tu ulci prostě suší, tam až jako bude v té dva ve dvojice, bude odchycený Bipo, který s tím Renektonem nemá vůbec nic pod kontrolou, tu linku rozhodně nepřijíždí a Vypadalo to hrozně směšně, jako a že byl potrestaný první hru, to jo, aspoň trošku, ale tu druhou hru, tak už jenom s Junjou, který měl skvělou sérii, tak úplně zničil hlavně Botlinka a Masu Busio, absolutně nestačili na Betio s Woody. To byl totální outclass, kdy jako nevypadali jako úplně Major Region, tam je PSG dost, dost zesměšnili a jednalo se teda pro Ameriku velkou facku, protože FlyQuest byl považovaný některými za lepší tým než Liquid, jo? My jsme se tady o tom taky bavili, že by mohli být lepší tým než Liquid, no, ale vypadalo to teda hodně, hodně ostudně. PSG každopádně jde, velká pochvala, no a ti postoupili dál. Ve skupině B potom, nebo jestli se to chceš vrátit třeba k té druhé hře ještě. a já jsem jenom chtěl říct, že i nejenom, že očivní asi Fly už byli podcenili teda PSG do toho rematche a byli asi měli zaznou morálku tak ten jako co i hodně jako vnímal ten rychlej mental boom, co probíhal třeba v té druhé hře. Když se jako nepokazala jedna, dva věc, mm -hmm. to je jako insane, je jako kdyby prostě flexku s kámošma. A teďka se něco nepodařilo a všichni to začnou jako for fun prostě rozbíhat a dělat jako crazy play. Tak to dělali FlyQuest až na to, že to tým na MSI a jeden z takhle reprezentantů LCS. To bylo jako neuvěřitelný, já nechápu. Jako co se, a vidět, jako, že je tam hodně jako těch hráčů, jsou jako dost emocionální a můžou jako, jako že jo, Vipo nebo inspired a můžou prostě rychle, když se něco nepodaří, tak jako se jdou do té spirály a to nebyla ani sestupná spirála, to byl jenom sestupný shitfest, jako co se, co se, co se, jim tam stalo po tom, co uděláš jednu chybu a pak to jde úplně do kopru a to, je, to bylo jako neuvěřitelné to sledovat. To bylo crazy. Hlavně člověk, který pak má mít nejvíce zkušeností, Jensen, tak jak se na to pak musí dívat, že jo? Ten musí sedět v tom křesle a být jako, a, a, a prostě nevím absolutně, co tady jako probíhá kolem mě, když Jensen zažil, že jo, nespočet světový šampionátů MSI. No, byl to teda, byl to teda zvláštní pohled a škoda. Bipův návrat na mezinárodní stage tak teda nebyl vůbec happy. Uvidíme, jak to bude pokračovat s ním do dalších do dalších angažma. Ve skupině B, tak tam jsme dostali první příslip od týmu Fnatic, protože tam Fnatic přijeli GEM, to písport přede Loud. Potom teda série, ke který se chci rychle vrátit, a to je série Loud Game, kdy my jsme od Loudu měli jako velký očekávání, že jo, mm -hmm. po té sérii, po tom výkonu proti Top sport který nebyl vůbec katastrofální, vůbec špatný. Game přijeli na turnaj s náhradníky, že jo, s týmem, který byl zase zasažen tou sáskařskou aférou a vyhráli proti Laudu a to je zatraceně špatná zpráva pro Brazílii, která byla hypnutá, že jo? Měla zajímavý tým, zajímavý výkon. Já moc doteď nechápu, co se v té sérii stalo. Za mě to byla jedna velká nepřehledná, chaotická série pro mě v rámci je srovnání jako očekávání versus realita, protože já se za tu sérii těšil. Věděl jsem, že může být zajímavá. Ale z pohledu Laudu, já jsem si chtěl užít jako po dlouhý době dobrý brazilský lolko. Já vím, že mm -hmm. to spojení může znít jako zvláštně, jo. A nováčci na turnaji jako Izilav a Emo je tam úplně přejeli. Ne, no, je, to, je to neskutečný, jak se do toho Emo s Izilavem dostali. Jako to je, to je naprosto insane, to jsem koukal, protože můžeme vzpomínat, že na první Izilovou sérii proti Humanoidovi, který ho tam solo killoval, Emo tam skákal s Tristanou do situací, který i já nevím, třeba Gold hráč by věděl, jo, tady asi nemáš skákat, tady umřeš, <laughs> protože prostě nemá životy. Uh, rozkala plány až do momentu, nevím, připomíná mi to třeba Oscara, že jo, když šel do LEC, tak uh, takhle prostě off ten hráč byl a jako věděl jsem, z toho jsem viděl, že jako Emo dokáže klikat líp než tady tohle, jakože zase uh, jasný, je to prostě hráč, který to nebude mít snadný takhle mezinárodně, ale jako rozhodně jaký ty kvality má, jako nebude předvádět, pokud se jako oklepe z těch nervů, tak určitě dokáže hrát v oku slíp, než tady to, co jsme dostali. A to se nakonec podařilo, ale ještě ve velkém stylu, protože on pak opravdu byl konzistentní, neumíral zbytečně, hrál se zbytkem svého týmu. To stejný Easy Love, který dvakrát na té zery to tam absolutně drtil. A co je asi takhle jako nejvíc nejvíc zvláštní, tak je ten druhý, ten draft té druhé hry, který vlastně Gemze fungoval skvěle. Oni, uh, Root byl na té seně, což není úplně jeho signature pick a taky to není komfort. Já jsem si to sice vlastně nevšiml během komentování, ale hodně lidí poukazovalo, že měl nízký počet duší, že opakovaně rušil auto a taky. A vzhledem k tomu, že Rout asi s Tynoncem jsou jako by far nejlepší hráči Laudu, tak najednou ty máš jako svýho takhle korejského Marksmana mimo komfort, na čampoje, který úplně neumí, druhou ti to nezafungovalo, a pak jsem čekal nějakou adaptaci a ty znovu first pick tu senu a za mě game udělali přesně to, co se mě líbilo a byli jako, že dobře, tak si dáme znovu z na Utylus. vypadali jsme na tom skvěle, Emo si tam ještě nabídne Akali, aby prostě jenom skákal na tu backline a Levi na Leesonovi do toho dostaneš ještě counter pick na toho Renska. Takže myslím si, že tam Laudi i hodně jako v draftu byli, byli rozdrcení a pak moc nevěděli, jak se v toho vymotat, potom co se do toho zamotali a taky se nám ukázalo, si myslím, že i jako takový, že jako Laudi mají dost tu sestavu takhle nevyváženou a třeba takový Kiaja nebo Levi, tak hráčsky jsou jako vokus lepší než Robo nebo Krok. A k tomu, když Emo najednou mečoval ty a Easy Love jako outperformoval Rauta, tak jsme vlastně měli jasno, k tomu tam byly ty lepší drafty. Ale je to teda překvapivý, no. Z toho, co hráli game předtím a Laudi, tak jsem se, že to bude jasná 2-0 pro Laud, jo. Mm -hmm. Ale no, game mm -hmm. se prostě z toho oklepali a nechápu jak a jako klobouček, protože jsem do toho hrozně rád, protože na to, jak musel ten to VCS region trpět a že jo, to vyšetřování, match fixing, tak prostě jak dobrý pro to VCS je, že zvládli hrát tuhle BO3 a jak to třeba přeju i těm novým hráčům a celkově jako game, takhle je to moc, moc pěkný příběh na start. No rozhodně, hlavně se ukázala ta krása mezinárodních turnajů a těch turnajů v adaptaci, že jo, kdy oni prostě se zvládli na to připravit, zvládli se zlepšit, což je bomba. A podle mě tam právě hrála dobrá, vel, velká role ta uh, souhra nebo celkově to mentorství právě Lívaje a i myslím si, že tam to bylo klíčový úplně, hlavně u Levi, ten se ukázal, jako hráč který dokáže povzne svůj tým, což je skvělý, to je to, co u toho zkušeného hráče, u toho junglera chceš, takže tam velký klobouk dolů a Gem nakonec se napsali zase tak smutný příběh, i když tedy pak prohráli 2-0 proti Fnatic, tam nebylo za stolik o čem, ale tuhle sérii by přeskočil, šel bych na to první proti Top Sports, kdy Fnatic poprvé ukázali zajímavý příslip, na který hnedka navážeme na mezinárodním turnaji. Fnatic totiž her proti Top Esports tak hráli velmi zajímavou a já se asi, no jako bál jsem se toho slova, jo. Ale asi se nebudu bát uh, říct vyrovnanou sérii. Sice, jo, byla to BO3 a jasně, opět to dopadlo tedy pro Evropu nešťastně, ale... Poprvé tedy jsme mohli vidět, že Fnatic na ten mezinárodní turnaj přijíždí docela zajímavě připravení. Fnatic tu první hru prohráli, ta první hra tak samozřejmě vypadala pro to sports v rámci toho snowballu a toho, co dokáže předvést Jackie Love na Lušnovi, jasně. Ve druhé hře ale dokázali vyhrát, ve druhé hře tak za prvé Humanoid měl výbornou Leblanku, za druhé mnoho trošku víc sedla tak Kalista, Jackie Love tam neměl tolik prostoru s kombinací Varus Rumble. A taky výborně hrál Oscar, který podle mě na tomhle MSI neskutečně vyrostl. A ve třetí hře, tak tam se to opět otočilo, tam za mě oblíbená dvojice Ash a Varus zafungovala skvěle a výborně zahrál Cream na Tristaně, tam Mára neměl úplně nejlepší hru, ale hele, jako další série proti čínskému týmu po světovém šampionátu, kdy Fnatic mohli vyhrát tu sérii, mm. což jako není vůbec špatná vizitka tak na start. Jo, jo, je to tak. Ten, ten, ta první velká zkouška, kterou takhle Fnatic dostali po tom, co přejeli Gem, ale i tam byly třeba zvláštní momenty, kdy Fnatic prostě 10 minut ávkovali a člověk si říká jako, tak co, jako tohle nemůže to dělat proti východním týmům. Tak uh, jde vidět, že možná Fnatic se v něčem takhle občas snížil jako na úroveň svých oponentů, i když jako pořád přehrávali game. Takže si já jsem měl trochu obavy, když jsme šli do té série, z to, co jsme viděli od Fnatic, ale zase jde vidět, že ta série proti game, i když jako ty výkony od Fnatic byly přesvědčivý, tak ty mezírky, co tam byly a nějaký ty velké chyby, kdy třeba Gemma brali Barona jednou z deficitu, který se Fnatek absolutně nepohlídali, tak tyhle věci se úplně neděly, proti top eSports a taky bych nazval tu sérii vyrovnanou, protože za prvý třeba ta Leblanc, kterou si Fnatic připravili, to byla bomba, na to se, na to se dobře koukalo, českým fanouškovi Mára, co tam zabíjí klíma, zabíjí hráče TS mm -hmm. a prostě se úplně nesmyslně fídí. Do toho celkově ty Drafty, zase já jsem často byl v jarního splitu hodně kritický na drafty Fnatic, kdy prostě občas si Fnatic nadraftili něco, co nepadá dobře, nějaký jako ultra scaling, často to byl, co si takhle jako pamatuju, a pak měnili na proaktivnější komp a ten fungoval líp. A vidět, že tohle MSI si Fnatic jasně řekli, hele, potřebujeme prostě tým kompy, se kterým můžeme dělat play, se kterým můžeme prostě tady otevírat fighty a být prostě proaktivní na té mapě. A přesně jak Fnatic draftí, což mě velice baví, a takže se to nebojí, ať už je to třeba ta Leblanc, ať už je to ta Oscarova Kamil, prostě fenétek do toho jdou po hlavě a uh, nejsou zastrašení. Uh, naopak, ten playstyle je v tomhle velice houževnatý a moc hezky se na to kouká, takže myslím si, že fenétek našli takhle dobrý jako headspace, ve kterým se nachází, když hrajou o v MSI a i Nightshare právě s ním byl velice spokojený. A jinak, no, ta série byla od o té dominanci Jackie Lava, že jo, s Maykem proti you know, s Junem kde zatím vidět, že no, až, že to mají těžký a když tu druhou sérii, které jsme pak dostaneme proti Genji, tak uh, tam už, i když tam taky jako byly samozřejmě nedostatky, tak už to nevypadalo tak, uh, tak neuvěřitelně jako unplayable, jako proti Jackie Laovi, tak uh, v téhle série je to, to to, na co eventuálně Fnatic doplatili, že tam se snažili hezky v těch draftech něco myslet na té botline, abys to nějak uhrál, v té druhé hře se to vlastně jakž takž podařilo, ale to bylo uh, to, bylo, to byl ten Lane Swap scénář, čist, se ano, napletu, ano, kde se Noah extrémně nafeedil, takže tam se s tomu trochu vyhýbal, ale když jsme byli na té botline, tak tam za prvý TS uhráli ten spíš jako skill match a plus proti Afelioslu, tak možná na obě strany, ale se možná chce favorit pro už s ale ta výhoda, kterou tam Jacky Love měl, byla brutální a šel vidět ten 2 2 div. A pak i v té třetí hře trochu se riskoval, že se za Rakanem, kteří trpí na tyhle varu sež botline a tamto Jackie Love s Makem taky využil naplno, ale šlo vidět slabiny v Creamovi. Uh, ty už neměl tolik jako blbých momentů, třeba jako uh, v té sérii proti Laudu, takže jsem si, že přišlo zlepšení, ale ani třeba 369 nevypadal tak Šárpa, a celkově ty dělali dost chyba a nechávali se vydrstávat agresivníma Fnatic a hlavně asi jako Máro a Razorkem, protože Máro a Razork, hlavně Razork třeba na Zinovi, já si jako zatím highlight to turnaje, protože jak prostě on chodí do těch situací, jak to chce hrát, to je prostě bomba, fanatik hrozně potřebujou a často to ty týmy zaskočí a nejsou prostě na to ready. No a bych řekl, jak kdy, což naváže na tu sérii Gen.G u Razorka, ale tady samozřejmě mu za tu agresivitu uh, musíme dát klobouk dolů. A vlastně celkově to můžeme brát pozitivně, protože přeci jenom fanatik aspoň nečekají na to, až vyblídují, že jo, proti top týmu, ale prostě se snaží to hrát, což je vždycky dobrá známka pro evropský tým. No pojďme rovnou na tu sérii proti Genji v tom případě, protože té série, která opět českému nebo evropskému fanouškovi dala hodně naděje, byla hodně specifická tím, že podle mě i podle mnoha dalších expertů i podle mnoha lidí Fnatic byli v pozici ze tří her na dvě výhry, což je určitě velká věc proti Genji, kteří jsou teďka diskutovaní jako nejlepší tým na světě. První hra to ale nebyla. První hra tak za mě byla docela jasná, tam ta pozice, kdy se to potom vracelo do hratelné situace byla, pak tam byl Razork hodně kritizovaný za to, že v jednom tom, v jedné té situaci, že ho se nechal chytit s Wukongem a to tu hru jako prohrál nebo uzavřelo. Já si myslím, že v té hře nebyl úplně Winning Angle, tam vždycky byl Genji hrozně vepředu, i když ty šardenuly tam padaly, tak to pak bylo takový problematický. Jediný, co jsem si všiml na té hře, bylo, jak sakra dobré je čouvy na lince proti humanoidovi. To bylo něco neuvěřitelného. A Mára potom říkal, bylo rozhovor s ním, jaký to je hrát proti čouvimu na lince. A on říkal, že to prostě je něco jako, tak nesrovnatelného, že, že, to je nejlepší hráč, proti kterému kdy v kariéře hrál, že to byla nejtěžší linka, kterou by možná hrál, že vy nedostanete ani jeden centimetr prostoru. On ví úplně, že jste vždycky na range, ale nikdy tu range nemáte říkal, že prostě vždycky jako můžete, nebo si myslíte, že něco trefíte, ale nikdo to netrefíte. A to využívání třeba levelování, kdy člověk vždycky dostal level up, okamžitě plosnul spell, okamžitě šel dopředu, nemyslnul se ten jediný CS do nevím kolikátý minuty a to Korky využil na 100%, to byla teda bomba. To já jsem si obecně jako fan na Midlaneru hodně užil. Hmm. Je to Je, to, je, to, naprosto šílený, protože už jenom když jako nám šla prostě ta kamera na midlane, tak jenom, já jsem, když jsem komentál, jak jsem tam zval, to je prostě taková ta aura, že jo? On tam prostě je, on sedí na tom midu. Prostě vidíš toho Máru, stejně jako kdyby teďka, nevím, nějaký prostě na streamer z že jo, máme ty rankový smeče. tak najednou je to jako Tch. kdyby Chowy prostě byl medlejner za 300 esencí a Mára tak třeba za 100 že jo, hmm. za 200. A je to, je to, je to úplně neuvěřitelný, co Chowy provádí, ještě na těch skvělujících šampionech, že jo, kteří ani musí být do známý nějakou jako brutální agresí na té lence, ať už ten jeho Korky, a, nebo jeho Aurelion v teamfightech i na té lence, to, to, jsou prostě jako neuvěřitelné věci. A jde vidět, že Čouvi se drží tu formu a dál jako pokládá ty, nebo živí samozřejmě ty argumenty, kdy je vždycky, když přijeme zrání turnaj, tak Chou je v diskuzi o to nejlepšího hráče na celém světě. A tohle, i když občas nějaká chybka byla třeba na sádě a Genji chybovali trochu víc, než jsme mohli čekat a ta série rozhodně nebyla od nich clean, tak Čouji uh, ten uh, to dost držel a je to, je to opravdu uchvatný, co je, si on schopný uh, dělat na té midlane i proti hráčovi jako Manoj že a víme, že Mára často dokázal prostě držet kroky s těmi dalšími, že velkými jmény na midlane z východu, ale Chowy to je, to je prostě úplně, úplně jiný kalibr. A pořád si myslím, že Mára pak, že hrál Tulinko, byl schopný jako být v těch fajtech, a vidět, že vždycky byl prostě o ty o dva, tři kroky napřed, což je yep. jako všechno respekt. a usta. pak uh, celá ta série, znovu Fnatic, že volili drafty, kde prostě můžou hledat ty můžu můžou se dostat do těch situací, že už ten první draft to ukázkou, prostě s Kamil Vukungem, nebo se toho. Tam si myslím, že i když ta Kamil zafungovala do 369, tak jsem měl trochu obavu, protože to není jako když si pěkneš Kamil do Kosanto, že to je jako garantovaný vin, Ty nejprv ta linka jako v začátku asi v pohodě, ale pak uh, Kasante prostě jak má hitne nějaký, nějakou gauntletu, Bramble Vestu Steelcaps, tak jako by moc nehráš. A doufáš, že se možná jako trochu random feedneš, že se třeba akceleruješ na ty dva itemy, což se úplně nestalo. A pak prostě byla třeba 10 nebo 15 minutová sekvence, kdy prostě Keen byl silnější než Oscar, ale myslím si, že je to spíš způsobený tou jako tu to, toho matchupu, než že by jako Oscar nevyužil tu kamílu dobře, protože pořád si myslím, že Camille je v tom jako do setkání pick do toho Kesanteho. A zkusili to Fnatic, a to respektu. Pak uh, matchovali jako by ty tanky do top line, trochu mě překvapila ta popy s Fildo, co jsme komentovali, co přišlo v té druhé hře. Mm -hmm. Tam jsem čekal spíš nějaký orná, zajímalo by mě, proč vlastně ta popy a v čem byla jako tak velká value toho piku tady, protože tam jako je maximálně ten Kazix, ale jako Kazix Jump není strašný důvod, proč jako se dají navolit popy. Takže to ta by mě trochu zajímalo, proč vlastně tenhle pik. Ale jinak uh, přišlo zlepšení určitě od Noa s Junem a jasně jako každý si, samozřejmě Noa je momentálně asi jako největší slabina. Fnatic každý si bude pamatovat to, že tam flashil do zdi slušném a to, že tam prostě zmáčkl Kalink, když chtěl dešnout před Draven ultimátkou, zabíjel o démony, ale prostě dal fedfinger na to, na to Erko. Ale zase, co já, i když jako vidím, že jasný, no a je problém pro fanatik a je dost nervózní a není svůj, tak za co já mu musím dát uznání, je, že se prostě nesesypal po té sérii proti Jackie Lawovi a že zvádl uhrát za mě jako OK série proti Pejzovi s Lehenzem. No. Se z, z Koreji. To je talking Jasný, point. dostal od Perform, ale pořád... za mě jako respekt, že se prostě z toho nesesypal. To je talking point, samozřejmě, když hraješ proti Čekilevovi a pak proti Pejzovi za sebou, tak to jsou teda jako těžké matchupy, to je asi pro mě, až mě bude čekat ten Voyboy freeze APM. Myslím, že zase, když jsme tady u těch jako uh, srovnání, tak je asi tak jako podobný možná. Uh, tam jde o to totiž, že uh, Ju, nebo takhle. No a měl hodně zvláštní občas takový nervózní play. Asi pamatuju z první hry ten flash, kdy Varus natahuje Ero a může flashnout po Ramblovi a mm, prostě zabít mm. ho. To je nejstarší Varus play v knize a. No a pro mě z nepochopitelného důvodu, na toho je na 30% a flashuje na full HP Kalistu, která je ne. před ním, takže to ne. ani nemusel flashovat. Já, já, jsem to nepochopil, jako několik takových playů, který tam probíhali a teda hodně lidí tak říká, že to byla nová série, kterou prohrál. I potom, co se týče Impactu, který měl na tom Lušnovi, že ten Impact byl prej nedostatečný a že obecně Noa tak je velká, já teď nevím úplně, Přesně, no prostě slabě na liability na mezinárodních turnajích, nebo na vlastně všech turnajích, ve všech klíčových zápasech pro Fnatic a že pořád ho to bohužel nepřešlo, což byl ten talking point ze startu, že jo, když jsme jo, si pak říkali, že se zlepšuje, že je to prostě velký problém. Hmm, jo, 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 já jako by možná to znělo jako, že jo, tady, nebo ne, že bych se snažil obhájit, ale pořád jsem chtěl jako dát respekt k tomu, že dokázal Potom tom jako beatingu, co mu dal Jackie Love, aspoň jako vypadat, že hraje trochu jako League of Legends proti enemy botline, ale samozřejmě je to furt hodně nedostatečný, jsou tady tyhle nervózní momenty, který hlavně každý jako vidí, že jsou prostě z té nervozity a nejistoty, protože když si vzpomeneme na nějaký zase domácí hry v LEC, co třeba a předváděl, já nevím, si vzpomnu nějakou tu ZD hru, kde taky tam jako občas jsou nějaký risky play, ale byly tam pak play, kde prostě skočí do tří, do čtyř řáčů, vyseká to tam, já jsem jasně samozřejmě proti Genji a proti těmhle týmům. Ale no a vždycky, když jakoby hrál dobře, tak měl ty typické kvality korejského Marksmana, prostě chodí jako pro typle, neumírá, rozdává k poškození. A hlavně se mu nikdy jako nedělou tyhle věci, jako flash do zdi, nebo hmm. prostě erou na špatný target, nebo že tady prostě mi ultimátku. To je opravdu, když je nová ve své zóně, tak tyhle věci nejsou přítomí, ale bohužel nová v té zóně není a je to něco, co se hodně, hodně těžko řeší, no a naopak, že jo, June vypadá velice fajn a tyhle momenty nemá a Fnatic teda dost trpí na to, že tohle se děje teda nohavy velice často a taky pak uh, asi uh, i na to, že no jasný, byl tam byl tam čový faktor tady v tom holodu a Keen byl taky docela insane jak tu první hru na Kassantem taky tu druhou, jako ten Kassanté zase pořád neuvěřitelná postavě po těch nerfech, tak je annoying. a pak Keen asi se unudil, tak si pykl třetí hru vejnu. i když mu hrozil lane swap, to byla taky jako jo. velice kurio taková velká kuriozita, co se týká toho draftu, která crazy, ne jo. nebyla jako moudrá, a byla dost, že? <laughs> v téhle metě je to crazy, já jsem no, si úplně, no. jako hři, netušil jsem, ještě když tam byl ten Sion, že jo, a tady ty všechny možnosti, tak to jsem byl mega šokovaný, no. hrozně risky, od uh, Kína. Tam je i velká škoda, že teda Mára tu hru dělal velký chyby z toho Leblanky. on se feedl, tak pak často mm. se třeba tradil za nami. A i ten level 1, jako od Vayny, která mu vyběhla mid, to si myslím, že jako bys měl číst v tom lane swapu, že si to nemusí... Jasný, vejna nemá CC, ale když když jdeš, jdeš to takhle deep ještě na ten trade proti Chowemu, tak uh, tam prostě může tento pař vyběhnout. Ale takhle to nebylo úplně, úplně pohlíděné. Ale zase uh, Fnatic největší problém je teda teď jako ta nová nervozita, protože jak máš Marksmana, který prostě ty klíčové momenty takhle může čouknout, tak máš velký problém. Ale mimo to, tohle asi ta jedna věc, že, která, ze které se teďka každý hrozí a proč na nová volu jde hromada kritiky a není čemu se divit, protože ano, no a je teďka jako největší, největší, nejvíc problémovým hráčem Fnatic, ale jinak Fnatic jako mají hodně dobrých věcí, kterým prostě fungují a proti Genji, zvládli kontesty do určitý věci, že jo, první hru uh, byly prostě v dost v pohodě deficitu hratelným. Kambekovali z většího deficitu, tam teda Kaneon trošku trollil na Kazuxovi chvílema. To bylo crazy. Se a ta třetí hra, ta už skončila trochu rychleji, se se ne... nebo i když i tam se jako Fnatic docela prali. Ale jo, bylo tam o něm momentu, kdy si říkal, OK, to je to Fnatic můžou hrát, ale ten čově faktor, no. Jako jak insane byl ten Aurelion druhou a třetí hru, to je taková turbohloupost. S těma velkýma ultimátkama. Já jsem fakt nevěděl, co fenetik jako mají dělat v těch fightech, ani něco bych jim poradil. Já jsem prostě dělal na ten fight a říkám si, tak tady třeba fenetik jako nevím, jak bych to zahrál jinak, a určitě tam jsou nějaké možnosti, ale pak prostě přijde ten smírný drak. Prostě tam jenom prdne to Erko někam, a ten fight je over. A i když tady 5 a i když prostě Kanen umře a to kazik, tak přijde Chowy, vymáčkne všechny tlačítka, fene, tak nemůžu hrát lolko, protože Aurelion prostě zamáčkne všechny do země, jako, jako je to lore accurate, že jo? pro Aureliona, ale to je, to je bláznivý, když toho čampa někdo hraje na 150%, jako čovi. To jsme vzal poslední Talking Point Aurelion celého jeho vliv na tuhle sérii, který byl absolutně imens. Ještě v jedné hře se řeší Book, kdy Aurelionová animace tam zmizela, nedal to Dimič Lušnovi, takže Book ještě proti Aurelionovi, že jako Book, který znevýhodnil jeho navíc, ale prostě ten čempion je absolutně směšný. Není to tak dávno, by the way, co jsme tady na podcastu se shodli, že Aurelion je ta nejvíc broken věc, která v League of Legends v současnosti je a že je to směšný. Bylo to v sérii, bylo to ve finále dokonce LEC, kdy Caps hrál, že jo, Aureliona, kdy Fnatic taky proti tomu nemohli moc dělat. Tohle bylo úplně to stejný. Prostě Aurelion Sol je totálně broken, je rozbitej. Ta, animace nebo ta interakce, kdy ty jenom one tapneš kvečko a aktivuješ tím Scorch a Kometu a nestojí to manu, můžeš to dělat prostě pořád dokola. A tady tyhle jako hlouposti ještě na lince jsou crazy. Kdyby to měl aspoň tu slabou linku, že jo? Ale doslova, jako, on neměl prostě problém vůbec nikde. Ta hypermobilita je neuvěřitelná. A jako, sorry, ale tohle, tahle ultimátka není správně. To nemůže fungovat. To je prostě, to, co, přesně, co proč to máš dělat? Jako, tam se nemáš kam postavit, vždycky tě to hitne. Ještě ten Aurelion potom s novou itemizací, když, že jo, může nebo s novou. Pořád profituje z komba Relay Leandry, ale ještě může rád Crypto Blume, takže potom se z ní stává ještě tady tahle hýlovací za pro svůj tým v tom obrovském okruhu. Je to nic neuvěřitelného. A je fany, že vlastně ta hra byla vyhraná pro Genji z tohoto důvodu i z důvodu toho, že Kenyon byl jako myslím, že, byl non-stop v té hře. Že já jsem měl s no. v té hře pocit, že prostě tam nikdy nebyl, že byl non-stop minus a že vlastně nehrál League of Legends. A stejně to nestačilo. Ještě byl samozřejmě výborný pace na Dravenovi, který tam no i přes to, že Noah neměl špatnou růst, stejně trápil. Ani neumřel, což je jako klobok dolů proti týmu se Zinem a takhle slušným míliem. Takže, takže tam to pro ně bylo taky dobrý a ten, ten drak je fakt jako turbo, turbo směšný a, a turbo problém. Uvidíme, co se s tím bude dál dít v rámci turnaje. Ale hodnocení Fnatic je tady vlastně jako nakonec hodně pozitivní, což si myslím, že je dobrá zpráva proti to P-Sports, pravděpodobně pak dostanou ještě BO5 možnost, takže uvidíme, jestli se pak prosadí z toho luze z bracketu. No a já jsem jako slíbil Fildovi, že nebudeme rozebírat to P-Sports a tým Liquid, aby si pak on mohl šitnout na Ameriku, tak asi to rozloučení s Amerikou necháme na příští díl. Jo, můžeme to, jako dáme si to takhle na dvakrát, protože my jsme se museli do Fly takže jsme jako takhle si vzali kousek jako toho koláče a necháme zase, necháme tu druhou část Fildovi, jo? Jo, jo, protože to, to by pak jako bylo, to, mně by to bylo líto jemu taky, kdyby, kdyby si nemohl takhle zanedávat na Ameriku i on. No a na MSI nás dneska, to už potom uvidíte, až uvidíte tenhle díl, tak čeká další skvělý duel, že jo, G2T1, a pak BLG PSG, tak jenom rychle naše predikce to Asi já si myslím, že T1 porazí 3-0 G2, já nevěřím G2, že vezmu T1 hru, ale to je možná moje T1 deluzionizace a BLG PSG taky vidím na 3-0, já tyhle zápasy vidím dost jednoznačně, takže tam nemám úplně moc co řešit. Jo, BLG PSG taky 3-0 a jsem jako, já jsem T1 biased a G2 necháme jednu hru, myslím si, že ta šance na tu jednu hru je tam jako slušná, ale dál, dál jako rozhodně, rozhodně neplánuju jít a furt se bojím, jakože to může být dost reálných uh, 3-0 v rámci těch procent. Když se nad tím teďka jako víc přemýšlel, tak bych dával ani jako pod 50% pro G2 na to, že uhral jednu mapu, takových 35, 40, něco, něco takového, ale dvě mapy nebo nedej bože vyhrát sérii, no tak to, to ne. A pokud se to bude dít, tak to bude jako skvělá podívaná, dobrá šílenost, ale na to si opravdu naděje nedělám. O, a fanatik Team Liquid? i uh, bez toho, když bychom navázali na, na to, na Ale 3-0, prostě a tě je rozmeta, já nevím. Šlete je domů, ještě možná poletí s FlyQuestem. Já si myslím, že Fanatic point jednu mapu, nebo něco někde zkazí. Myslím si, že to bude 3-1 pro Fanatic, ale uh, 3-0 by bylo nádherný. To by totiž znamenalo, že Amerika by pak vyhrála na MSM dvě mapy. A to ještě v sérii, kterou ani nevyhráli 2-0, že jo? Takže to by byla bomba. Tak já Americe za ty výkony opravdu nic dobrýho nepřiju. A to jsem byl fan d Ameriky, že jo? To jsem jim věřil. Mm, já na taky statutu, no. ale. Tak jsme se teda spálili. Jak rychle no. se to může změnit? Jak yes. rychle člověku se zkazí chuť? <laughs> Jak rychle se rozplyne americký sen? I pro nás, prostě, mm -hmm. prostě ryb. Uh, Typovač se tak momentálně vede Natex, který společně s Dave Mendudem, Nikdem Pokýněm, Suprimem, Paradornem, Chondym, nebo Chondym, Snowmendrem, Oregdou a MVL v top 10 mají 24 bodů, mají 92% úspěšnost, těch, co typovali úplně teda všechno. Pak samozřejmě pod něma jsou hráči, co se zapojili trošku, později a mají 100%, ale jsou ještě ve hře, což je určitě zajímavý angle. Uh, a uh, to jsou zatím hráči, kteří v typovačce teda vedou. Držím vám palce, teď tam máme byli byli g pak tam budou ještě samozřejmě Fanatic Liquid a další zápasy. A pokud ještě nehráte s náma typovačku, tak na divček.cz můžete, už rozhodně nevyhrajete, to už je jasný, ale získáte třeba ikonku a vyzkoušíte Tak si, já jsem jak to svoje funguje. typy. Já jsem naplnil tak půlku typů, protože pro mě to jako vypadlo, ale to tam nasázet. Ale klasicky uh, to období teďka je ale každopádně crazy. Tady vám nic nevyčítám. Já jsem na bytější rolkový období nezažil asi v životě, takže je to, je to, je to masakr. No a když jsme u toho, tak se samozřejmě půjdeme dotknout kleše kdy uh, kleše teda v plným proudu. Já jsem na předposledním místě, a to jenom proto, se skoro nula, jo, a to jenom protože že koky tak má minus jedna, nevíš, proč má Koki minus jedna, já to totiž nevím. Jo, měli trenéra na draft, psali, že špatně pochopili pravidla, nebo něco takového. Ne? Jo, a měli jako trenéra během draftu, během zápasu. Jo. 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 Ok, no, ne, tak to je samozřejmě, to je samozřejmě škoda, uh, s tím, že koky už teďka, oni budou asi hrát proti týmu, který jsou favorizovaný, já to tady nejsou zakřiknu, jestli to tady něco zakřiknu a pak stejně prohráme, tak to je blbý, ale možná teda by mohli skončit ten turnaj ze skoro minus jedna, což by teda bylo hodně, hodně smutný je takový demotivační, tak jim budu držet palce, ať ať se jim bude dařit, teda později ne proti nám samozřejmě no, my dál prohráváme, my už nemáme úplně moc šance na postup nebo jako musíme vyhrát úplně všechno což bude docela komplikovaný, máme tam koky nekryta, tam si věříme hodně, ale pak samozřejmě máme tým tým s APMem což je Sterak a máme Frýze jako na Frýzu v tým si pořád docela věříme, ale na a tým Steraka, ten je hodně těžký, takže hmm. tam, tam to bude zatracený. Tom poznal na vlastní kůži, jak je tým těžký. V souboji první místo tak... jste prohráli. Je to tak, je to tak. Starak, Starakovci nás prohráli. Co dobří, no, co dobří, jepíme bestie a dobře, i draftí, celkově, s Takže to, bylo, to byl náročný duel, to mě moc nezadařilo. A, a hra to byla hratelná, jako byl to. se si myslím, naše hry jsou většinou docela jako banger pro fanoušky, protože jsou to úplně nějaký jako vyrovnaný šílenosti většinou. A dělou se v těch hrách jako blázní věci a tohle, tohle byla jedna z nich, protože až do posledního momentu to jako, i když jako z, teda z v tým jako měla z lepší pozici, byly ve výhodě, tak do posledního momentu se to nějak moštilo, mám pocit, že padly dva l za, za jo, jo, jo. Takže To, bylo, to bylo docela jako takhle výživný v tomu hladu. Ale jinak my teda dneska potřebujeme vyhrát docela, aby jsme byli jako v tom příjemném spotu což si myslím, že se nám podaří proti, proti Spikeovi. Zase to bereme takže jsme okusili takhle aspoň tu prohru. Myslím si, že nikoho to nějak nesemlilo, jako třeba, nevím, PSG proti T1 a že teda FlyQuest proti T1 a že jsme pořád jako v dobrém prostě mentálním stavu, aby jsme teďka zase vyhrávali a jenom se, z té prohry poučili, protože se říkáme, hele, tak Dělali jsme tady nějaké chyby a z toho se poučím a výsledku nás ta jedna prohra nemusí trápit, pokud předvedeme uh, naši hru proti těm dalším týmům, který bychom měli být schopni porazit a zatím opravdu v tým je ten největší strašák úplně pro všechny a my jsme na to doplatili taky. Mm -hmm. Nás to ještě čeká, takže máme ještě čas na přípravu, ale my samozřejmě jsme jako v hodně tvrdém spotu a nám se moc jako dál nedaří, prohrali jsme proti Herďovi v zápase, který jsme bohužel i přesto, že jsme měli nějaký jako herní plán, nějaký scaling, tak já jsem se koukal, že už jsme prohrávali v nějaké 15. minutě o 6 000 goldů, takže to bylo jako i nic moc. Ale pak jsme stáli z 10 000 goldů je deficit jenom na 4. A Uh, bylo to ještě podle docela hratelný. Pro mě ta hra teda byla hrozně těžká, uh, já jsem tam se snažil dělat s tou Kaizou maximum, ale zase oni měli prostě beefy frontlinku, postavili tam přede mě zlýho Jaxe a uh, ona Kaiza úplně nemá ráda Jaxe a bylo to takový jako takový problematický, ale uh, nevím no, uh, myslím si, že pořád se zlepšujeme, takže to je docela zábavný. Já jsem chtěl tomu, abys jsme jako, abys mě prostě... Já abys dal názor na ten build, protože já jsem teda šel devtovou cestou, jo, toho buildu. Jo. Já nevím, jestli ten můj build viděl, ale já to dost... Jo, já to... viděl, no. Jo, a já jsem šel právě... Moje myšlenka za tím buildem byla, že my potřebujeme AP damage a potřebujeme i ten pouk, když ta hra půjde dobře. Takže jdu vlastně jako AP kaizu, dá se říct. Na té lince nebudu nic dělat ním, protože se, Sivir, se, tam, se se tam se tam nemohl prát, že jo, když bych chtěl. Takže tam to bylo prostě jedno. Ale stejně budu potřebovat hitovat tu frontlinku, a budu potřebovat ten Raiser, abych vůbec jako přežíval toho Jaxe, abych prostě mohl nějak kytit, abych tam mohl běhat. A nějak jsem jako se koukal na ty buildy, na ty možnosti. A tohle byl build, co stavil Deft do hodně podobného týmu. Jako ne, že bych já byl Deft, jo. Ale měl s tím úspěch. A mě se s tím buildem jako hrál dobře. Ale reálně nevím, jak to prostě vypadalo, nebo jestli to bylo... Uh, jestli jsem to zahodil buildem, nebo co jsem tam mohl udělat jinýho, jo. Nějak nevím, no. Mhm. Já jako nejsem vůbec dost jako dobře certifikovaný na ty kajza buildy, ale ne, taky se teď jako schválně dívám, co jako lidi buildí, když jdou nějakou AP on hit variantu. Vím, že tady bývá jako statik možná častěji jako ten item, který ty filuje za ten Storm hmm. Takže možná jako takhle, ale jo, mě to upřímně přišlo OK, že jo, protože právě potřeba ten magic damage, ale Nevím, jestli byste to mohli hrát na to jako full AP Kaizu, čistě jako na pouk. Jestli jako tam byl ten angle. Myslím, je to jako ta AP Kaiza takovou pí, že si mohl hrát i tady, jako asi by to byla možnost, ale zase to není, pak byste byste musel hrát jenom na range. A nevím, jestli by to bylo dost. je to otázka, ale vždycky jako je to, jako ta AP Kaiza je ten nejsilnější build kaize, že jo? Ale jestli tady byl lepší ten on-hit, a nedokážu se nedokážu takhle, jako nemám na to, nejsem se to na to, abych na to měl silný názor, no. Sakra, asi, tak ani tady ho Asi tak, no, takže já tě, já tě bohužel já jsem, jsem buď chtěl, jako abys mi zkazil dena, nebo abys řekl, jo, jo, jako dávku, krásně jsi to vykraftil, jo, správně, ne. No, uh... Já jsem s tebou jenom mohl soucítit, tak ti skáče prostě na fídinej na hlavu a, no, spíš se vžít do té pozice Jaxe, jako jak je to často zábava pro enemy Mark, proč tomu rád? <laughs> tohle až no, když no, pěk byl trochu přefídinej, no. Moje fighty většinou vypadaly, že jsem se buď, jako, jsem jim podařil zabít na ruťáka, co tam prostě, vybíhala bloudil v džungli a prostě nějak jako ty iniciace neměl úplně pod kontrolou a nebo se mi podařilo občas skočit na hlavu buď a uh, nebo uh, nebo nebo uh, jako Marksmanovi. a pak vždycky přišel ten Jax a po, jako pro první půlka fajtu dávám demič, něco zabijím vepředu, jde to. A druhá půlka fajtu je jenom ten panický útěk z toho mimo by Are you Running prostě před Jacksem a, a všechny spely jako využitý defenzivně, no, takže to bylo moje, to bylo ale, ale bylo to mega fan hra, no, uh, obecně, takže já jsem si z téhle hry toho hodně odnes a Kajza je docela fan pro mě, takže uvidíme, jestli, jestli budu pokračovat v těch crazy, crazy buildech, no, ale postupový, matematiky, nebo to, jak teďka vypadá, tak jsou takový, že stara, která míří za tím postupem, 3-0, tam není moc vočem, tam k té postupové hranici nebo tiebreaker hranici by měly stačit čtyři výhry, takže uh, tam uh, stačí jistota pak těch pěti, myslím si, že to dosáhnou, že by tam neměl být problém. Vy taky, u vás záleží ten dnešek, nevím, co nevím, hrajete, ale... Máme spajka. Jo, máte spajka, co jsi vlastně říkal. Jo, uh, no tak pro vás asi klíčový den, že jo? Protože buď se Spike dostane přes vás do hry, nebo vy už to budete mít hodně slušně rozjetý, si myslím. A vás totiž pak ty papírové slabší týmy ještě čekají, že jo? Takže. Jo, máme nekrytá, koky a. Já nevím, asi nevím počítat. Nekryt koky? Ne nekryt koky Spike a ještě jeden tým vám tam pak bude chybět k zahrání, right? Pod dnešku. Ne, dva ještě. Dokonce dva týmy, potřebujete ještě, dva? ještě ještě to, že jo, ještě budete hrát, ne, pro, promiň, čtyři. Uh, ne, to tři, tři? Čtyři ještě budete hrát týmy. Teď máme to za sobou tři zápasy všichni. Spajka, Nekryta, Koky a ještě jeden tým. Jo, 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 yes, yes. to jo, ale já nemůžu jako, se tady dívám prostě na ty na těch týmů. Jo. Kýba. Vás jsme hráli, Hrdina jsme hráli. Ano. Jo, freeze nám bude zbýt. Jo, ještě freeze, jo, ok. freeze. Takže je tam se budete brát o postup. My, my ještě zkusíme zabojovat ze zadu, ale potřebujeme samozřejmě si nějaký ztráty překvapivý, aby se tam mleli. Takže, takže, uvidíme. A my už nemůžeme prohrát ani jednou. Myslím, že to vychází kombinatorikou. Leda by se začaly dít crazy věci. Takže, takže uvidíme, no. Uh, no, jinak, z rychlonovinek, který se ještě můžeme dát takhle ke konci, tak jsou, uh, ta hlavní rychlonovinka je ta, že Perks tak si dává pauzu, že uh, teď nebude hrát kompetitivně v létě a bude streamovat League of Legends a Valorant. Takže Perks uh, teď teda momentálně je bez angažma. Asi to dává smysl. Říkal v prohlášení, že ho baví hra, že zjistil, že ho baví hrát Overlords a OMSI a když nehraje Overlords a MSI, tak ho to moc nebaví. A pro mě to úplně pochopitelný. Že Perks je jeden z nejlepších hráčů evropské historie, z MSI, účastník světového finále, že jo, světový šampionátu, prostě obrovská persona. A asi chápu, že když takhle moc spadneš z toho vrcholu a hraješ spodek LEC tabulky, že to musí být totální utrpení. Já, já mu vlastně rozumím a asi, asi chápu, proč ho to nebaví. Hmm, hmm, jo, je to tak, jako perk se bohužel, že je hodně jako jenom takhle stín svýho bývalýho já, ale jako souvisí to asi, do jakých týmů se dostal, ale Perk často hrál prostě po ty očekávání, co jsme měli. A už uh, si myslím, že nebo nebál bych se prostě z toho, co jsem viděl, jako prostě ho nazvat, že jako je, je trochu vošt, že už to prostě není to, co to bývalo. Takže ale jo, dobrý rozhodnutí pro něj. už se teďka soustředit na něco jiného a pořád ty jako kvality nebo to, co dokázal, tak tomu rozhodně nemůžu jako upřít nebo nějak brát a pokud se někdy vrátí zase do nějakého týmu, tak budu doufat, že to bude nějaká zajímavá sestava, která bude mít šanci právě hrát o tom MSI Awards a že třeba uvidíme Perkse se vrátit k jeho a no, k tomu píku a k tomu, co hrál předtím, protože poslední dobou to spíš jenom byl smutek, když prostě Perks šel hrát, tak si říkáš, tyjo, tohle je jako fakt ten Perks, tohle je fakt jako ten, týpek, co tady jednu dobu kraloval v Evropě s kepsem, hmm, to už pomalu to bylo těžké uvěřit, to byla jako taková pohádka, která se jenom jako říkala, ale vlastně se pomalu vůbec nestala, ale ona se stala, ale to zvláštnější bylo, co vlastně Perks zažíval a jak vlastně špatně poslední dobu vypadal. Jo, byl to velký stín sebe sama už a se na to chápu, tak ho můžete sledovat na streamech, můžete se od ní třeba něco přiučit, možná to bude zábava, i třeba Valorantově, kdo ví, uvidíme a a třeba se nám Perks ještě, ještě někde vrátí. Nebo zamíří do Arábie, jako Nemesis, který míří do Arabské ligy. Hodně se mluví o tom, že Arabská liga bude nabušenější a nabušenější, že ty peníze, co nabízí, tak jsou jako hodně nad úrovní třeba LFL u některých týmů. A tam nás stejně jako s fotbalem a dalšími odvětvími možná čeká trošku arabizace toho odvětví, jak se teďka tohle nazývá ekonomicky a uvidíme. Samozřejmě, jestli to bude navodněná bída nebo ne, to se dozvíme. Ale Arabská liga už v téhle sezóně má Masters byla zajímavá, že jo? Už tam jsou Korejci, už postupovali, už vypadali jako velmi kompetitivní týmy. Takže uvidíme, kam to půjde dál. Tome, ty bys dostal nabídku do Arábie, teďka za 6000 euro ty, měsíčně. No, jdeš rád? Bych... Jo, jdeš do <laughs> Arabie. Nevím, který hloupý tým by za mě dal částku. To by, to by jako hodně trolele, jo. Ale tak samozřejmě, že to bylo lákavý, ale já jsem ještě neslyšel to o Nemezisovi, takže pro mě je to takhle novinka. A to koukala, ne, já jsem trouba, jako nemazis... já se omlouvám, já se omlouvám, self-made, self já jo. jsem trouba. Já jsem totiž teď se toho další výspoř, já jsem self Já šířím hrozný dezinformace. A teďka ček ček někdo si to vypnul, než jsme to prostě teďka upravili a, já jako to to melou, a, my god, okay, ne, tak to je hrozný. Já jsem tak si říkal, jsem chtěl, chtěl říct, postatu. že jako jo, vím, že Nemezis má ten competitive itch a že měl teď špatné zkušenosti s týmama, ale když už se vrátí, tak jsem čekal, že půjde jako do menší regionu, třeba do Evropy a ne do arabské ligy, ale v případě self to už je trochu víc pochopitelný. A na self jsem taky zvědavý, takže taky velký, jméno posílení toho arabského regionu a do vidět, že jo, ale to, do toho, do šlape a to, jak se připojili, že? do toho ekosystému, tak jsou zajímavým hráčem a to je, to je jenom dobře. A i v rámci těch hráčů z toho regionu, že jo, jasný, že se tam hodně importuje a ty týmy mají tu peněz, takže prostě po těch hráčích budou koukat, ale máme tře třeba tady GK, kteří mají uh, dva nebo tři jako hráče z těch zemí, takhle na tom Blízkém východě, kteří vypadají jako velice, velice kvalitně. Mm -hmm. Takže to je, nebo dva hráči, myslím, že Jungle vlastně duo, že jo, zbytek jsou korejští porti. Jo. Teď si mě paměť nešálí, ale i to se počítá, že jo, na hráče, nebo o kterých si předtím vlastně neslyšel, jenom si tam hráli nějaký arabský lanky, tak najednou kontestí prostě na své roli třeba nejlepší má Masters, to, to jako je respektable. Yes, uvidíme, kam to půjde, jestli to bude přinášet nějakou hodnotu, tak super. A samozřejmě Arabien v World Cup bude a tak dále, takže různý, různý zajímavé věci se Saudskou arábí nás, nás čekají. Uh, tak a dáme si, lol na závěrom takhle ve dvou dáme speedrun, pak musím do práce. Uh, a moc krát před tím, Loldem, chci poděkovat všem, že jste se nás koukli dneska, uh, že... Uh, jste s náma i přes tohle hektický období, vím, že ty to máte fakt hodně ve škole, všude, že jo, ke sledování, tak pokud nás si dál posloucháte, tak děkujeme a jdeme si dát lolík. Jo, naši opravdu teda, ať naše ženy taky dezinformace, tak je to myt a support, je to... Giua Dikep z uh, GK. Elramer je totiž turecký jungler, takže... Jo, jo máš To je asi takhle ten, nebo ty země blízko východu, co myslel. Mě tam nenastřelil ten El Ramir ze startu, tak jsem ti to slepě potvrdil. Uh, <laughs> začnem Jacksem, protože z toho mám já i to noční mury teďka, uh, z různých důvodů. Yep. Hele, je to, je to teda, muž má manu, a je ranged, a je novější, a je... Ikat je rune teda Shurima, tak to zní jak jungle a top, ok, tak to by Akshan by byl na topu, aspoň z části, že jo. Takže nějaký asi ranged male midař, šurima, tak třeba Azer by to mohlo být, right? Jo, to zní docela dobře, to se mi líbí. Uh, rasy neznámý, jo, on je neznámé rasy. A je starší 2014 a je částečně ne, ne, ne není šurimi. neznámé. není neznámé Jo, pro mě není neznámé rasy. <laughs> jo, jo. Uh, a šurima a je, je, oranžová. Je, to, okay. je to ta Shurima teda, no. Hmm. A šurima má něco asi teda, že? Jo, jo, jo. jo. As a ještě není to mal, Ještě to bude, starší. To bude, AD AD anebo, anebo uh, jungler v tom případě. Co je tam na ADčku? Ne, Sivir, že jo, není muž. Uh, Ezreal není s nebo není náhodou, protože on je takový jako cestovatel, right? Není Ezreal, Ezreal. tohle? Mm, podle mě Ezreal pl... ne. Já, já myslím, nevím, že ne. byl přidán. to které, mě napadla, a Sivir to nemůže být? To je, je to, je to muž, je to muž. Počkej, já to jo, odemknu. Tak. Uh, ne, tak není to, není to Ezreal. Ok, tak Ezreal... Uh, je to ještě trošku je novější champ. čemp. Je to 2010, 2014, je to Marksman. Člověk s tvořením magie. Ezreal z Piltauru, ok, my bad. Jo. To uh, human, jo. on má vlastně tu rukavicu. Asi jako čistý human to bude, že? Je to... Jo, že jsem to protla, že tam se bude jo, jo. Board. Asi to bude čistý human Marksman. Ty vogo. Ashurima, Shurima. A něco se Shurimou. No. Něco se Shurimou a čistý Marksman, ty kokos, no tak to už musí být jasný, ne něco? Taky si myslím, že už jsme to hodně jako, bychom to měli být schopni vyselektovat, no, to můžeme jmenovat jako takhle. Co Lucian, není lušen starší... s Shurimy? Ne, Pochybu. Já myslím, že jo, actually. Chceš to zkusit? On má taky tak, pláště no. a tak, ne? Kovel ne, ok, vyví... my bad, my bad, my bad, není, není. Ale Demacia, on je Shadow Isles. OK, 2010, 2013. Co to je za ADčko, jako? 11 nebo 12, teda. 11 nebo 12, ale co to je za ADčko? To si je takový jedno ze starších ADček, ale ne úplně to nejstarší. no tak není to Kogmo určitě, že jo, to je blbost, není to... Já, kámo, ty ADčka prostě mail nějaká... Já jenom ženský ADčka, očividně. Jin? Ne, to je blbost. Je uh, Yeah, tohle je fakt katastrofa zase. Kde je Filda? To je bouračka no. To je bouračka. Kde jsou... Jak, jaký sakra Nádeček Marksman? je hlavně není moc, jo. Tak počkej, excuse no, pak to máme třeba... Twitch to nebude... Human, human male marksman. Oh my god, tohle je prostě hrozně Jež Ještě takhle uh. po ránu. Mail, mail. Jako, já vůbec nevím, pro mě dělá hrozný, hrozný problém, mě dělá to, že já, já bych fakt, ečkej, já už tady mačkám písmena, no, koukám, ty korky? Ne, to by byl, to byl boss, že jo? To by bylo i na midu. Draven? No, podle mě nemůže mít nic společného se Není šurimo. Draven s Shurimi? Ne. Ten ne, ne, je z Noxusu, Noxusu Že jo? No, jasně, jo. no. Tak já vím, ale třeba jestli prostě tam nešel na výlet jednou Jasný. a... <laughs> <laughs> jestli udělal si prostě ty... Uh, poslal, udělal si ten svůj genový test a zjistil, že má třeba 30% šurimi. <laughs> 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 DNA test. Uh... No. Ne, čisto denní kaliste, karva, kaserinka, kolko... ah, to je rozdíl. Bude to nějaký úplně blbý čamp, který je prostě labeled jako Marksman a přitom jako není moc Marksman. Já vím, že třeba týmu je labeled jako Marksman, mám pocit. Jo, nevím, na jak je v to v klientu, myslím. Nevím, jak je to jako tady na loadu. Oh my god, hej, s nás si musí prostě všichni teďka dělat hroznou prdel. My jsme teďka za úplný dementy, to je Tě, úplně no, příšerná no. pozice. Okej, okay, action je novější o dost, že? Je, no. OK, já se asi nechám podat. Já dávám Marksman. Tak já se podívám na ten... já se podívám na Marksman pool aspoň. Jo, jo. Marksman Přičky. League of Legends. Marksman. To. to. aspoň dělám takhle jako jednoduše, jestli to aspoň uvidím jako. Uh, kan... du, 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 Varus, Varus. Třeba ani z toho to nepoznám. <laughs> já to neoznám, no tak Varus mě tam napadá, ale ten plně není s Shurimi. No není určitě, ne. Akshan Aphelios, to tam ne, ani Já nemám. fakt nevím. Draven, Ezreal, Jin, Jinx. Hej, to já, já nevím, já to absolutně nevím. Já jsem úplně ztracený. To nějaký čambu, který ho prostě jenom vůbec nečtem, že je ze Shurimi. A Varus, Darkin člověk. Je to Varus prostě. Varus je je Runetera Shurima, no? Cestovatel. To je docela jako A hlavně twist, no. on to nebyl čistý člověk, to nás hrozně zmátlo si myslím. Že to je Darkin. Hmm. Ale... Whatever, nevadí. Hláška, máme to v češtině, takže to je těžký. Taková moc, dispower, tak to je Syndra, že jo? Jasně. Ne, jo. jo, Já v češtině, Syndra. Mám čině, takže... A zároveň jsou v češtině, takže klobou. Jo, jo. Ježiši. Co to je? To je... je to... To nepoznávám. Soraka? Je to tady? není to Tarek. Tarik? Fakt jo. jo? Aha, hezky, to jsem nepoznal. Prostě kladívko jeho, no. Jo, ok. Asi kvído, ne? Ne, to je pasivka, jasný. Tu, oheň, tak brand? Jo. <laughs> to nebylo z tak jo? Hezky. Hele. Že tam dýně. A že mu jako hoří hlava, víš? Má svíčku v hlavě. A tohle je… tohle je… co to je? To je Sena, Basic. No to není Sena, podívej se na tu ne? ruku. Ne, tak to, jo, tak to je ten… Ty blázne! Uh, grapes. grapes. To je Graves? A jo, OK, okay tak to neznám. To by měla slušnou ruku, že? Jo. Já jsem viděl to kolorským, říkám si, jo, to je Sena. Jo, <laughs> ale, <laughs> ale to vypadá jak Sena, jsem je? se pořádně, ještě 9 ráno, takže jako… Hele, jako vypadá to jak Sena, louký. No dobře. dobře. Kamarádi, zvládli jsme to. Zvládli jsme to. Díky moc krát, že koukáte. A budeme se na vás těšit příště u dalších videí. Teďka to máme fakt nabitý, tak těch videí mít samozřejmě, ale na podcast vždycky najdeme aspoň nějaký ten angle. Jediný byl tenhle. Zvládli jsme to. Mějte se krásně. A budeme se těšit příště. Dívejte se na MSI a fanděte Evropě. Bude to potřebovat. Doufám, že G2 třeba dneska nás úplně zaskočili Potom co se na to, na to koukáte. Tak se mějte fajn. Ahoj.